To už má nějaký tlumiče. Tam. Ne, jen tam na tady to. Konkurence Stando. Proč? Jede to shop produkt u Standy v dílně. Podíváme se na něho. To je krásný. Spíš už tohle, ne? Made by KV. Ty vole, teáčku! Šusí! Tu host, nikde. Dáky jakože helper, ale nastavíš si výšku a pak zjistíš, že to je měkký, tak to musíš přitlačit znovu a pak to bude tvrdý a nízký. Teáčko. Alfor, jde to podvoze. A tu jsou aspoň ne? To, tady. Ne, ono to nemá aretaci, kluci, kamo. Čiže ty si nastavíš, ona ta pružina tam robí tak ty dancing lambada a toto si líta kam chce, hej. Tak, jsem dan přední tlumiče, vytřmený. Je tady nějaký stavítko, tady ho hejzlitky. Dám za chvilku ST suspension a potom se mrdneme rady. A hydra do okruhu, protože se mi to nechce dělat druhý. Tak, mezi tady vytýká rychce rubu druhé. Ale nefunguje. Horní uložení, zadní tlumičí, dotahování na krupa. To je jako sklíče asi 5, což nemáme, ale je to pěkně na koko. Píči, smrtka. Zdanej kardán, sundem polosy. Na druhé straně. Tak teďka už sundám referát. Určitě jiný. Píču, to je efektní. Kurva, jak tam po těch zubech píči. Jsem nemastal sport. A toto je další důležitá věc, rejdy. Takový základní streetový. Odklone jsme tady nahoře dali co nejblíž, aby dáme rejdy. Ubudeme v raninky. Zavářka mezi tím už zeschla. Takový basic bude hotový. Další den bude na ručku a potom vlastně pesypat. Takhle mačíci jsme tady zbrousili u stěhlice. Perfect power. A ještě jsem mám byl kumiče správně, protože předtím byl na hovno. Chybí jenom tyčky stebníků, které se musí zkrátit. A na tom se tady teďka pracuje vzadu. Tak ještě jeden řekl. Dobrý. Pádně zvedli. Pár dní později. A už je přezu to. Hraníky na místě. Vzorek. Zohrad ten balík pořádku. Stavíky jsem našel. Jo, chcel si odnímatelný, chcel si reverzní. To dostaneš na pindíka. Prezentace jako Horst Fuch. Kol, že máš zdarma. Darma si to natočíš do půdala. A k tomu dostaneš tohle. Jo. Úkon dnešně nejasný. Narvat tady tručku sem, aby šlo řadit. Aby to tady bylo hezky schovaný. Rigováleček. On je špatný, japonský ale... váleček velikosti. Akorát to má jiný závěr a jiný díry, samozřejmě. I když většina díry je kompatibilní Asie, Evropa, ale občas to chce trošku prošťouchnout. Část jedna. Jinda pindíka, za druhého pindíka, aby to sedl sem. Přehozený, pěkně jako sosnový. Je to nějaký koberec. Vyzkoušet, jak to bude sedět, označit. Tady by to cca mělo být taková otočen nahoru. Go.
dá. Jsem udělal takovýhle plíšek. A teďka buď se tam převaří, takže to prošrubuje skrz. DJ Lucky Boy Fan mi tady pomáhá. Ukáž. Ukáž hydro. Umístění. Dobrý, jakhle udělal dva štěvtíky. Teďka se to tady takhle přiboduje. Tady ten peskrz odsáď a tady ten peskrz i tu ručku. A tady ty dva bubři, takže takhle bude na třech bodech celkem napevno. Já bych dal obě dvě. Věřil bys tomu, já tahám za hydro hodně. To by mohlo vydržet nějaký to tahání hydry. Broušen hrany, aby to dosedlo. Stříknu s pár sprayem a jdu dnes do píči. Tak pro dnešek hotovo. Stříknu teďka jakhle na humusáka sprayem. No, ty vole, hodně času a vlastně udělali jsme klopíšek a uvidíme, a měl by to fungovat dobře. OK, moje fucking filová kombinéza. Styl. All for snow. Tanda mě se zachránit v sobotu, aby jsme mohli smykovat. To je dobrý hybrid, tady ta hydraulická ručka, včetně válečku, včetně všeho. Že ručka mě pušťa zpátky. To bylo hnedka tam, na té druhé straně. Odzdušněný a váleček zatím nejde. Tak hele, budeme mít teraz dva skrýny za sebou. A ten váleček to fakt budeme mít naopak. SH Engineering. Inlet je 7-16. No. Juhu. Juhu. Kapičky štěstí. Tak Andrej vyměnil tečko. S tady mu došel závěr. Takže jeden díl podvozku pravé je dole, protože bylo špatné horní uložení. Takže se ještě musel vrátit zpátky na hever. Sundat. Já si myslím, že jsem na Big Mac na uklidnění. Dávám už nový horní uložení. Výhoda toho, když to děláte u standy, má to všechno skladané. A jsme to takové na autě a pojedu do piče. Ručka už funguje moc hezky. A to se těším. Ještě bude trvat dlouho, než to schovám, ale jinak pěkně to tahá i na sucho. Takže vraňky půjdu rychle do hajzlu. Vraňou se, jak by řekl místní touge boy Peter Sosna. Jedu ze servisu, vkládal jsem tam podvozek napravo, tečko na hydro, jedu takhle s krásně rovným volantem domů a zítra snad do depo. Na kafe a na geošku. A doufám, že na pravou už nic moc bouchat nebude, že jsem slyšel jednu ráno, tak nevím, co to bylo. Kámrda? Tak já nevím, do píči, to pošlu ze skály. Málo jezdí, ale to ne. To pokoj. A to bylo na spinu. Patrně vstali na tu stranu. Jdeme dělat zase ručku, pokračujeme, takže jdem vyřezávat ten vnitřek, abych tam mohl vrátit ovládání, vnímání toho ASC. A postupně to tady teďka odřezávám, co je potřeba odřezat, dal jsem pryč. Tady havení, jednu stranu držáku a teďka budu muset dát bohužel i tady pryč část tady ty krytky vlastně to, kam zaježdí tady ten bobel, takže ta levá část toho stromního tunelu trochu vystrčená. Já jsem to malinko odříz. Akorát přesně jako to možná nevidět. Jeden ten holender, to šroub tam trošku překáží, jsem to potřeba obě dvě ruce asi. Tak, a nějak takhle tam jako teďka sedí. Nahoře se šťastně na
relevem teda to celkem odstává. Moc nechápu proč. Tady to možná malinko bylo vidět, tady ten vlastně tady překáží, na ně to tlačí. Tak, tohle jsem to napasoval. No dobře, klasická přihrádka. Tady DSCčko, zapojím. Tady vlevo nic, ale jsem si na to, vlastně bych si mohl dobíjet, navigace, cokoliv, takže to bude asi tím schovem tady. Potom to možná ještě vyvedu někam jinam, ale zatím takhle to vypadá moc pěkně. Tak teď jdeme na tu větší sranda část, vyvrtat správně tady díry a přehodit okýnko, zatím asi zapojím jenom řidičovo na spolujezdce. Pomalý testování. No. Ale jinak by to mohlo být potom fajn. Kus číslo 2. Už to vypadá trochu líp. Vyříznou trochu napravo. Vybral jsem ještě další kus. Tady to je teda možná trochu zbytečný, to jsem možná trošku posral. Se nemontuje ručka na doraz V. To prostě možná trochu hejbe, ale nevím kde. Chybe trochu doleva. Nejlepší nástroj na to. Trochu matro šestý stěny. Aby to tam mělo úplně hladký chod. Tak navrtané šrouby. Jsem ještě teďka dal nějak tu izolaci, to ani nevím, jestli tam takhle jde. Spolujezdcové je zapojený. Tak. Tak jsem to seskládal. Jdeme šroubovat hydro. Vždycky závěr, je to pevný. Paráda, já jsem spokojený. Tyhle megatopovka, líbí se mi, kde je takhle schovaný. Černý čistý introš, já jsem spokojený jak svým. Jo, jsem u píčovin, tady vymýšlím, z takového místa bych jezdil, ale tak co, baví mě to.